the horizon, British High Command recognized that a new mechanized conflict was inevitable. Fuel for these new machines of war came from lands dominated by the Ottomans. These regions also had trade routes and strategic positions. Controlling them was therefore a critical step in winning the war. İki gündür, aralıksız nöbetteyim. Az evvel çelik canavarlardan koca bir taburun çölü geçtiğini gördüm dalgalanan sıcağın arasında. Akabinde dedim ki kendime, öyle şey olmaz. Çok bitkin düştüm ondandır. Bu makinelerde korkutmak için düşmanın icat ettiği palavralar aslı yoktur. This desert is ours. Here we are the masters. So it will not be hard to defend the ancient ruins of Sonsuz from those infidels. User in your channel timed out. User entered your channel. İstersen oyaları tedavi edebilirim. Seni tedavi edeceğim. Başımda dikkat edin.
Düşman askeri görüldü. Dikkat edin, şu onların askerlerinden biri. User in your channel timed out. User entered your channel. Forces are gone. Onların askerlerinden birini görüyorum. Tank, o tarafta. Onlarınkilerden biri. Bir düşman askerine doğru bakıyorum. Dikkat eyleyin. Bir asker. Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri. Şurada hasım askeri! Dikkat! Düşman askeri! User in your channel timed out. User entered your channel. Tamam abi şu. O tarafta bir hasım askeri. Asker görüldü. Düşman askeri görüldü. Dikkat edin. Şu onların askerlerinden biri. Channel timed out. User entered your channel. Ağır müdafaa topları görüldü. Bene. No, čo je to, ako ty, čo robíš tu furt do piči? Padá mi TS-ko, lebo stiahuje aktualizáciu na GTA. Kapeš? Mhm.
Ještě si taky to nepočul nikdy, vypadá nějaký UTS. Ale tam je hlášení. Ty to musíš poznat. O tarafta bir hasım askeri. Hadi gidelim. Gidiyorum bu sala. Zaten o gün önce skoru. Patay sarı. Ne tak zaytra večer. No jako ty chceš mě to prípej. Dávam tak. Keď myslíš. Sniperku. Zavěrem na mě. Bir düşman askerine doğru bakıyorum. Olur Murat. Çav çav. User disconnected from the channel. Şurada hasım askeri. Hasım askeri o tarafta. Onların askerleri kendini görüyorum. Düşman askeri görüldü. We have lost. Dikkat! Düşman askeri! Bir düşman askeri görüldü. Asker görüldü. O tarafta bir hasım askeri. Düşman tankı orada. Onların askerlerinden biri. Bir düşman askeri görüldü. Bir asker görüldü. Düşman askeri görüldü. Düşman askeri. 50 attackers remain. Mühimmat. Şurada. Twenty
20 attackers remain. Düşman askeri! This great Ottoman victory be the first of many. Let these dry winds take this news across the world. Forward, brothers, always forward for conquest, fame, and eternal happiness. Victory for the Ottomans in the Middle East would have been seen as a sign of renewed strength in the ailing empire. If so, the power gained from controlling the world's oil supply would almost certainly have seen the Ottoman government abandoning their support of the Central Powers. With war on the horizon, British High Command recognized that a new mechanized conflict was inevitable. Fuel for the new weapons of war came from the Ottomans by the Ottomans. These regions also held vital trade routes and strategic positions. Controlling them was therefore a critical step in winning the war. Pursue the Ottomans into the depths of the Sinai Desert, a place so vast that I feel insignificant, so timeless that I think of those who have come before us. This will truly be a battle from Rome. Like them, our objectives are cities with mythical names. Damascus, if the ruin... Channel switched. How's that? No, you're going to... with the kids or... Uh-huh. Tomás, yeah, no.
Veru, nebuď našlaná. We have sighted the Ottomans men. They are... Nic. Nic. Nakecá. Okay. Ona si neuvázala kravatu, tak si chtěla hodit na šmet. Sue, tak sova. Spotted a soldier. Sue, ren. Sue, ren. Co hraješ, kokotinu? Co děláš? Veru, mluv. Nebuď naštvaná. Ona je naštvaná, nemá fíka. Co? Hej, to máš za sračka. Do piče. Tam. Proč mi to kurva laguje? Veru. Co? Dobrý. A? Jdem hrát. No najednou, jdeme hrát. Tak si naser. No čo ideme hrať, keď tak vypnem Battlefield a pojem na kombat? No ale nechce. Si nejde to na píšný. Je hnusná zase tě. Aha, Bych to věděl, že to dneska zrátem. Co si děláš kdele? Ne. Kurva, pletivo pojebané. Co se mi nedává? Jsem se sundal boty. Cože, jsi sundal boty? Že si musel sundat boty. Co? Si musel si dát boty. Schodíš na... Ježiš, aha. Jo, díky, že jsi mi to poslal. Tak děkuji. Já díky, že jsi mi. Když mám čas. Předtím jsi neměl co? Že jsi chlastal. No co? Závidíš. Ne. Bože. Do píče. Kurva. To máš stejný, kurva, do piča. To je na stejno. Kurva, ty tady piča, piča, piča. We have taken the sector. Co? Já už jsem zase nahlas. Ne, vůbec. Co bude, řekni něco. Čo ti mám povedat, zlatíčko? Dobré. Dobré. To není zlatíčko, to je herečka. Herečka? Herečka je to. Nevadí. No pozri, jakou mi zajebal hlavu. Kokot. Nevidím. Kemper zajebaný, skurvený. To zase ne. Tak nemáš byť lama. Ale do piči, tak poď hrať Battlefield 1. A 2 ne. Jo, tak ja idem hrát. Mám za ukážu, jak sa to hraje. To tým pomoč, ty jo. Jo, paní, že jsem dobrá, když mám větší než ty. Nemáš, máš jen 5%. No to je jedno. Jsem víc než ty. Yes. Beru, bav se s náma do prdele. Hej, já jsem ticho, 2 vteřiny a to je velmi. Co to vadí?
Ty tyhle, koukám tady na Lamborghini, ne? Pojď, jem, Nikdy mi nepíše. Ještě bys musel někdy opat IT, aby ti někdo psal. Já. Jo. Jsem se dneska pozval. Fakt, ty? No. Ty jsi se vzval prd. Tak ty vole, večer bude jde škole. Úplně, já nevím, co to se bylo. Ježíš, zase pláče, ježíš, ty vole. Jesus. No, ještě má tu odjebě, já jsi nejdom. No, kocho. Máš si koupit lepší boty, ne? Ticho, do piči, drát. Ježe. Co? Ne, koukám na to. Zase ty vytáří kubí videa. Musí ve tě koukat na trakto. Ježe tam nejsem, se zvu to pak cestou na plážu. Tam pak dostaneš peníze na ruku. A na účet. Zde je cash. Cash. No. Indra, aux. A po jaké době? Normálně. Výplatní. Já jsem se chtěl podívat do hajzlu. Jak jako? V pohodě. Ty dáš jako předně začala špet. A ty jsi nechápu, že nemám čas, že? Jsem to bude ty. Tak nepracuj. To jsem ten. Já jdu se do Chorvatska. Sama. Ne, ne, ne. Sama, jo, prosím tě. Doufám, že si tam utopíš, ty vole. To prostě. Co se je? Kdo je písa? Vyšel na to si. A mala to si. Já bych se s tím to pomýpal za mnou, nebo chtěl to píš. Já bych to měl. Já bych to měl. Kam půjdeš na Kubu? Já se potřebuji na to. Prostě ti myslím, že... To. Napíšu je to, jestli to je samé. Komu? Kam už je? Já jsem tady Jirkovi. No je tam tady Jirko. To se vše. Jirko, jde to. Pojedem vody na lidíčka. Mě se to poslalo. To je vstavku. Co? Jaká píča? Ne, co bych řekla. Ne, dělej, ten to půjde. Ale to je dobrý. Co je dobrý? Píča? Tvé.
kurva, už mám len 3 náboje. No, ježiš, zase brečí, ty vole. Bože. Tak je najdi na mě. Full spray a nic nestrefí. Hej, full spray zo snipou, ne? No, no scope tam mám. Ten skáň nic mi nebaví, bože. Jde si ho. Aha, dobře. Cíle, ty vole. To bude pekla. Mějte nevíte, to je skvělá, nevíte. Teď to je sotě, mě musíme rád. Tak mi se zpráč do chatu. Teda nejsem mrtá. To vidím, ty vole. Ty vole, takový nejde. Já ho musím naradit v legeru. Jakou nymfu jsem? Němku? Jevku? Němku. Ne. Jako mladší si nejde. Šestnáctku. Povím bráchovi. Základe, to si dám to vezme. Gratuluju. Ani ne, nesmíte se mít takhle taky. Pane, nejsi drahá. Nejsi drahá. Tepláky. Tepláky chceš koupit. Já si zase budu objednávat ty věci. Ty vole. Jsem se potil, ty vole, dneska. Co je koko? Ale čo, ako? Jako koko. Proč jako když? Bože. Jsem měl nervy večer, ty. Mě vůbec nejde mě. Ale se dá. To prosím. Neuklidnila hlavně, že kuč v klidu to dáš. A ty, ne, já jsem to poslal, ne, pane bože, no. Pak. Já jsem to dal, tak to ček. To to všichni udělají, chápiš? Ještě pene, ještě. Povedz mi, kde je piči bol tento fucker. To fucker, vole, mám napiš, report, ban, na internet, všechno. Piču. Vydrž piču. Znáš nějakou piču? Jo, tebe. Jsi tam, sorry. Tam byl to bylo, tyhle varum patře. Sule, neznáš nějak. Neznáje maminu. Maminu. Tak Suve mu je 28 nebo 29, ne? 29. No, si pamatuju, ty vole. Tak mi. Já to komičku dovezu. Co Suve, kdy budeš táta? Já a táta? Jebe. Jebe. Na čo ako? Nevím. Nechceš být dítě? Já čekám, vole, až mi napíše táty, vole, stará, vole, že jo. Já? Chcem mať dieťa, ale na čo to? Na co? Teď budeš mi dávku, no. Času dosť, nie? Co?
User left your channel. User joined your channel. Good boy. Já nevím, jak se mám uvázat, ty vole. Na hovno. Nevím, musíš mi to poradit. Mám dát normálně. Co pohodlný, sakra. Co je luxus. Hello, I'm doing very good. Second We are being reinforced with an armored train. Machete, yeah. I do you go ahead and pop it? Divine, come on, I'll be sure I send the game. That's the most. Tady je Zuzka. Ty vole Zuzka. Takže dělá Zuzka. Veru, kde je Zuzka? Ne, má v piči. Je to. Jenom za potivo XP do hezu. Ježiš, ne XP, ne. mě to nebaví už hrát, to už ne, já skončím. Tam nepůjdu nikde. Pátek si jít tyhle někam, se vykypuju na pout. Tak bolí, dva dny v píči. Co to se je půjdem? Nechat vykámoši. Nechápeš to, co mám? Na pout. Jdeš na pout. Jdeš kamaráde, ty na pol náhradíčka. Jdeš. Co? Kde je to rádi? No. Nemám. No. Kokot, mě je to. My jsme to spočítali na jedné ruce. Nebo ne, ty. Mně stačí jedna ruka. Mně stačí dva prsty. Jakože. Dva prsty. Když ne. Normální velikost. No to prostě. Co? To záleží, jak má to tak, jak by má jiný. To, že tvůj bílej. Co hej? Nic, co? Co jsem dneska viděl na tom bodu? Toho. Bylo by. Jo, protože ani jeden můj výborný nehraje jako platy. Já vím. Wow. Hraje, ne? Má. Skurvený tank vyjebaný, vole. Tohle mi nepsal. Jesus. Když si koupíš easy, koup si easy. Co dobrý boty. Ale drahý. No dobrý tak. Boty do roboty. Tak. Co
jsem nevěděl. Easy boty do roboty. Do roboty, sám dále si. S panoškama. S panoškama. To je český styl. No. No? Já to já jsi poloviční Slovák, že jak? Petra od Čech. To je český styl, ty jo. Jsem to vidím vždycky v Praze, dětičky. Kráze. Ale oni to fakt nosí. Ty má facku. Český boty do roboty. Já jsem dále ponožky až na konu, ty dole jdou, ty. Ty ti třiště. Taková nějaká socková košina. A kšiltovka. A to jsem ještě nevíš, ale... Jo, ještě ty teď měl grejla, ale tak ty bylo to bylo moc. Eyes open, shock trooper! Jsi mi dal zase otázku, ty bylo to bylo. Šahám do pitlíku, ne, ale... A myšte na mě, vole, víš, něco tam na mě hlásil, zaskučuje. Ještě, že nám to říkali za nás, tak odpověď. Tak končím odpověď taky, jako že to já jsem si nedal. Jsem bojoval. Zdal se jedno a kecal jsem s myštěm. Asi 15 minut, když jsem si kecal. Tak jsem zodpověděl otázky a šel jsem do toho. Tak na mě se zavře. Já mám se osobit 8 hodin. Do 3. A jsem to měl od 12. Byl jsem jako druhý, tak si pověděl, že já budu jako poslední v pohodě. Je lepší první, je to druhý. A nečekuj se. Jsem to měl za sebou. Ale já jsem tam jiné nevěděl. Jsem fakt... Už jsem nic nepověděl. No, se mi to zdalo, že jsem vůbec neměl. Takže si se mi nebyl. Takhle se moc nikdy znamenal. Já nepozvedla ani výuční rejtě. Co když si jdeš to roku? Když si pro to jdeš? 21. Až? Který, který? Který, jo. Jo, jíko mi zavolám. Enemy medic sight! Dneska jsem nosil starý čet z prvního auto. No. Jako ten kondicá masakr. Ne. Co jsi mi psal? Co jsi úplně snažil? Co jsi psal, jaký tam byl? Takový věc. A já jde jako na posadu píky. Jesus. No dobře, ti tak. Co jsi ho zahnil? To nebyla pravda. Ty jsi co? Připravit nebo co? Já myslel si to, ale to nebyla pravda. Hodně. Dávej mi film. Do piči. Do piči. Já se to udívat. Nejdeš nikam, vole. Jdu? Ne. Jdu? Ne. Jo? A proč jo? Ty stejně mi sereš. To, co bylo s tím? To je vždycky. Jep. Jo, vždycky. Ty je vojně v krku, kurva. No, máš chlastat. To mi z toho. Jo, jo. Jep. Co, kvěde? Co? To je takhle, jak je tašku. No to je stávka. Můžeš pít, boj.
Jednou za dva. Jednou za dva. Jednu flašku dala. Tak dvě. Ty, to má 60% tam. Mrdku, jo. Půjde za ním hodně fajn. Můžu stát cecky pak. To je, stojí cecky. Stojí, on už se na prdeli na prdeli. Máte jenom žádost o zprávu, cože? Ne. Ne, to tam nepřestane, chodí kam. Nechci se dívat. Ne, ne. Ahoj, Verčo, jak se tady? To by se zvrdilo. No, jasně, jdeš jí to vadí, ty vole, bez toho. Ani ošklavej. Když taky ošklivé, no, když se nepovedl. Všichni kouří, co mi půjde, se nepovedl. Požádně, spůjnej, tam budu. Nejse, hrové, kvěláka. Já jeho pokle na kvěčku. No, když jsme se i viděli. Kde jste se viděli? No, cirkus. Cirkusu. Cirko, co to nikdy nebylo. Já jo. A on chulí taky. To zapnit to nechce. Měli prachy. Já bílé. Je týpka na plech. Týpka na to ne. Ve škole. Můžete se obdát, co bude dělat, až se vyučíš. No, vy to dává drogy. To mě prostě mě mají povědět, co? No. Dneska tam dačka. Yeah. Já dneska jsem napsal, hej blondiáku, to si zapomněl to. Dneska tam došel blondiák. No tyjo, dneska byl to být fejky. Dneska byl chápy a měl úplně jak. To bylo totálně, jak jsem to byl. Vůčom já určitě. Zmačka na košile, když to úplně všechno. Nějaký Nike Air Maxi, úplně. Šunty, tyjo. Myslím, že na facku byl. Jde tam nějaké zkouška, mohl najít ten jakože ta rada je úplně směšný čepici, brejle, sluchátka, klid, takový den ne. To tam hlásili. Kudáka. Ale udělal to ty. Tak, psal si nám kvěšty? No. To za 4. To se nejde za jedna. Já. Ty zase za tři. Já jakože jsem chtěl jít. Ale ne, jako zkusný. Ne, to je. Za dvě. Taky ne. Double kill jsem si dala, lol. Tak. Já jsem tam došel, oni jsem řekl, učil jsem se. No se zvláští, protože jsem byl čtyři. Ani ho jsem naučil, tak už. No, já jsem se tež naučil. A mě tady oba, když se učí, je to už dělá, až projde. Tak na to vyhodná, to jo. No to jo, zase ještě. Až to nevážíš. Jsi herečka, ne? Jsi herečka, ne? Dobrá, já čidu. Pečo. On ono.
nějaký aspel, kdy se to hýbá. Koko. Já, ty to si dobře pamatuju. Jsme byli rům s kolou, mám pocit. Do píči. Ty vole, ten furt nadává jenom. Kurva drát. Tam na západě jenom nadává, nebo já nevím. Tam na západě. Na západě. Ty bys se zase podíval na Slovensko. Jaký to tam je na Slovensku? Jako v Česku. Mám píču. Všude, všude stejný. No. Ten, tam to, kdyby určitě tam, kde jsou lidi, počkej, jak to jmenuje tam? Počkej, já to znám kámošku. Košice. To není, no, to je, počkej, jestli. Kde zjistili, odkud pochází? Informace. Jedna holka, jedna. Na byli Bohumín. Jo. Jedna. Jak ji nebo? Co to neznáš? Podlež, já se tam... Počkej, já vám píšu. Jak neš? Jo, už si to zapotoval, pár se s někým ne? Nemá tě, asi neznáš. Řekni jméno. Řekni jméno. Ale já říkám nic. To neznám. No, ty znáš ty všechny. To hrál tu sračku. Metin? Ne. Mohla tanky. Ještě větší metka.